A nyní se podíváme na takové nejčastější chyby, které studenti většinou dělají. Chyby, které se týkají tvarosloví, čili různých slovních druhů a jejich grafického zápisu, nebo i co se týče významu slov. V didaktickém testu se vás budou hodně ptát na to, abyste opravili nějaké chyby nebo abyste našli chyby. A tady se podíváme na ty nejčastější. Za prvé je to slovo byste e, a abyste, kdybyste. Je jediná možnost je to psát dohromady. Takže pokud e, řeknete, chci, abyste přišli, to slovo abyste je jedno jediné slovo. Neexistuje, aby mezera jste a neexistuje ani, aby mezera jste. Tohle je všechno chyba. Takže kdybyste a abyste je vždy dohromady. Obdobně je to se slovem bychom. Málo kdy asi řekneme v jaksi v mluveném slovu nebo když s někým hovoříme, že bychom byli rádi, kdybyste přišli. Spíše řeknete to nespisovné byste, ale pokud píšete, je potřeba tam skutečně mít to bychom. Stejně tak, abychom, nebo co kdybychom přišli, byl bych rád, abychom se na tom všichni dohodli. Takže zásadně v psaném projevu jenom bychom. Abychom a kdybychom by jsme je nespisovné. Další věc je slovo standardní. Pokud chcete říct, že něco je standardní postup, nebo byste i psali sportovní reportáže, že to je standardní situace, je to standardní. Dní je tam D. Pokud byste řekli standarda, st, tak to znamená vlajka, znamená to znak. Takže pokud je to něco běžného, něco očekávatelného, průměrného, Standardní se tedy poté píše T, D, D. Hlavně tedy samozřejmě to třetí je důležité. Poté rozdíl mezi slovy schlédnout ses a schlédnout seze. Takže samozřejmě, pokud se díváte ze skály dolů do údolí, píšete to ses. Já jsem nyní schlédnul dolů na svůj tablet, je to tedy ses. Ale až si budete pouštět toto video, je to tedy schlédnutí videa, nekoukáte se dolů, je to seze. Stejně tak videa na YouTube jsou schlédnutá seze. Dalším slovem je slovo výjimka. Píšeme tady to i první jako dlouhé. Je to tedy samotné slovo výjimka, je výjimkou, protože jinak máme většinou tu předponu krátkou. Vždy si můžete pomoct následujícími výrazy. Máte slovo výhra, ale vyhrávat. Takže vidíte, když se to pak dá dohromady, je to výhra. Máte výhybka, ale vyhýbat. Stejně tak tedy jako výjimka a vyjímat. Něco vyjímáte a je z toho výjimka. Něčemu se vyhýbáte a je z toho výhybka a něčem vyhráváte a je z toho výhra. Takže takhle si vždycky můžete pomoct. Dalším je slovo modlitba, protože my říkáme modlitba, vyslovujeme d, ale je to od slova modlit se. Takže to t tam musí být zachované. Proto tedy říkáme modlitba, píšeme, ačkoliv vyslovujeme d. Je to od slova modlit se. Dalším chytákem bývá, když vy chcete říct, že je něco mládeži do 18 let nepřístupné, tak to 18 píšete jenom číslovkou. Není zatím žádná tečka, na tož pak ti nic takového tam není. Obdobně je to pak s procenty. Vy když chcete říct, že něco plníte na 50%, píšete 50, mezera a ten znak pro procenta. Ovšem, když z toho chcete udělat přídavné jméno a chcete říct, že nějaký rostok byl 50%, po této procento a číslovku musíte dát dohromady. Tady samozřejmě je to pak velký významový rozdíl. Když chcete tedy říct, že jste někam jeli 30 km a 30 km rychlostí, napíšete 30 mezera a kilometry, to znamená, že to bylo 30 km, kdežto 30 km rychlost je 30 a i hned zatím ta značka pro kilometry. Dalším problémem někdy bývá slovo typ, kdy ho napsat s měkkým i a kdy s tvrdým i. S tvrdým i je slovo typ pouze tehdy, když tím myslíte druh typ s měkkým i, pak může být sáska. a nebo že někomu dáváte dobrý tip, že ho někam tedy třeba pozýváte nebo říkáte, že tam dobře vaří, dám ti dobrý tip, tam běž, pak je to také s měkkým i. Takže s tvrdým je to pouze tehdy, když je to druh, se měkkým je to sáska nebo doporučení. Poté také bývá často špatně napsaná číslovka dvě ve sedmém pádě. S dvěma oběma. Neexistuje s dvouma, s dvěmi, s obouma, s oběmi, nic takového není. Takže můžete říct pouze před dvěma roky nebo s dvěma ženami, ale pouze tedy vždy jenom to M a A. Neexistuje v češtině žádná jiná varianta. Častokrát jsem se také setkal s tím, že jsem viděl napsáno v otázce, jak jsi se sem dostal. Tohle tam nemůže být. My musíme napsat, jak ses jsem dostal. To je jediná možná varianta v tomto druhu otázky. A ještě jedna věc, kterou jsem se nedávno setkal, to je, že mi někdo do slohovky napsal, že přijde déle. Že jeho postava řekla, pardon, přijdu déle o 10 minut. Můžete přijít později, O 10 minut, ale nikoli v déle. Když si nejste jistí, tak si tam dejte e, protiklad. Přijdu krátce, to už nefunguje. Ale přijdu brzy, to už ano. Takže pozor na tyto nejčastější významové a tvaroslovné chyby. Didaktický test se skládá z několika cvičení, kde po vás právě budou chtít, abyste chybu odstranili, abyste ji našli nebo abyste nějaké slovo změnili. A častokrát se tam objevují příklady, které jsou podobné tomu, co jsme si tady zmínili.